Takže čau lidi, z vás ono videa, znovu stále třetí díl a jsem tu s kým? Pozdrav. Takže tady to bude můj nový partner na co? Na natáčení. Teďka vlastně expíme ho na 54 a my je na 50. Si jenom ty jsou efekty trošku méně. Tak, světlíme tady toto ještě. Slyšíš mě lépe? Dobré. Tak, doufám, že to tam nebudu moc řvat v tom videu. To já mám díky takovou tendenci úplně řvat v tom videu, to já nechápu. Ale dobrý. Kamo, dneska asi za půl hoďky, až to natočíme, tak to tam hnedka bude, protože má strašně rychlý internet. To má strašně rychlý internet, takže to tam bude strašně rychle. Tak, budu mluvit ještě více nahlas. Klidně. Tak dobré. Chceš to? Chceš morálku? Ne, nepřeruším. To je akorát nejde vidět toto, že běž rychle, víš. Protože se ti seká ta postava trochu, ale jinak je to úplně to stejné. Tak dobře, daž mi běžte. To pak ukážu. Bombí. Nechápu, na co si skupoval bombí, ale dobré. To je silnější, jakože, než vrak. Ale kdybys mi dal, myslím, že se stihnu. Možná, nevím. Jestli možná stihla bys mi dal. Konečně 95%. Hej, normálně mi se to úplně zdá. A my natočíme teprve 3 minuty. Ale víš, kolik už to má jako to? Giga nebo mega? Jako půl giga už to má. A ty mě slyšíš nebo ne? Jako dobře. Ado. Adame. Mi to asi spadlo. Takže to asi dotočím sám. Jak vidím, tak mu to asi spadlo, takže to nevadí. Doufám, že tam aspoň budu slyšet já. No, jsi tu? Já myslím, že ti to spadlo. Ježiš, proč jsem se dal Elík navíc? Fajn work. No, kill je. Takže, hej, normálně to jde úplně málo procent. Hej, dobrý, díky. Moje. Ne. Teď mě málo. Pomůže mi teda pak s tím, jo? S tím Antarem.
No, teďka mám točit labirint, tak asi ten stínový hnedka první, ne? To jsou stíňáci nebo... To jsou asi... Nevím, kdo to je. Já nevím, kdo je, jaký je první Anták teďka. Ne, protože oni byli druhý, ne? Ještě 4. Já mám za jednu moba 1%. No, podle toho, jaký to je mob tady na tom mapě. Lík. Nebo chceš ten lík? Chceš ten lík nebo ne? Jestli chceš ten elík nebo ne. No, nepotřebuju. Tak dobře, já si vezmu. Ti pomůžu tady s tím tam. Hej, peníze. Hej, normálně já se tady dělat 96 000, to je brutál. Hej. Každé penízky se hodí, jak každý říká. Co? Nemám, no. Nemám, no. Tak když mám za jednu okamku 120 000? 120. Ne, za 90. Taky luxovač. Tam ale tak každé peníze se hodí, jakože. Kolik máš? No tak to já mám 300 něco asi. Teďka se až tak popopám, tam budu za chvilku podívat. Když tak si tady koupím buše. Když tak si tady koupím buše. Jak tam teďka půjdu za chvíli. Tak, jak dlouho natočíme? Asi 8 minut to bude stačit, ne? Tak jo, tak se rozloučíme. Dobré, tak jo, tak zatím čau lidi a do dalšího videa. Čau.